Já to netočím. Já zapnu OBS, ale nezačnu to točit. A já, že jsem si právě natočil, tak jsem zabil Undinu. Já jsem do OBS, aby jsem si natočil, jak zabiju Undinu. A ne, já nezapnu nahrávání, mě to nenapadlo. Dobré, takže všechno řeknu na začátku. Zabil jsem konečně Undinu. Toto jsem se snažil zabít asi 4 dní. 4 dní mi trvalo, aby jsem ji zabil. Tady byly vlastně dvě možnosti. Buď ji zabít, normálně jsem urobil já, což je ta hnusnější část, alebo prostě dávat stále akt a tam bude prostě, je tam nějaká šance, že bude, že she remembers someone. A prostě když to bude několikrát, tak ty můžeš dát mercy, dát rána. A utečeš o kůse, potom tě zase dožene a tak to musíš opakovat. A zase asi 6krát tam musíš začít remember someone a tak to budeš opakovat. A v čilkám už začíná ta lávová sezóna, kde vlastně prostě ta lávová část a vlastně ono by se jí strašně oteploval ten armor, co má. A vlastně by se v tém uvarila. No a potom ji obleješ vodu a půjde preč. A konec, jdeš dálej, ale ona žije. Já jsem mu zabil. To je ta druhá možnost. Jinak to nešlo, vlastně fakt už nevěděl. To byla tak malá šance. Dobré. Takže to nešlo. Dneska na další video z Undertale, na toto je úplně random díl. Já jsem se líbil zabít tu Undinu teda. A nakonec to urobím aj díl, lebo fakt jako, ok. Škoda, že jsem si to nenatočil. Do ryti, já jsem se posral. Co se volá Papyrus? Hej, what's up, nazdar, já jsem v čo myslel, ty, já a Undina bychom se mohli zajít někdy, my jsme právě zabili. Let's meet up at her house, I think you would make great palace, právě si mu zabilo. Dobré, ne, dobré, fuj. Já jsem ti říkal, už začíná to hlavové období a jsme tady. Do ryti ten sans tu není. Již už proč mu zabíjal, to fakt jinak nešlo, ale já už jsem byl fakt nasraný. 4 dní jsem to robil. Tady by byl normálně sans a ten sans tu není. Do prdele. Jdím dálej. Já jsem ještě posral celou hru, to je genocída rozhodně. Mimochodem musím se naučit, co je genocída, pacifist a tak. To je prostě styl hraní, jak hraješ. Genocída je prostě to, že všech bude zabíjat. A na konci budeš mít taký hnusný ending, jak z týpka, jak z tej, no už vím, že to je Chris, z Deltarune to Chris, a tomu budu říkat Chris. No a prostě on se stane z jakéhosi ďábla, prostě. Bude to jakési hnusné creepy ten ending, prostě, že každého zabiješ. V životě, kamo, já jsem včil, ani jedného nezabil, ale maximálně, kterého jsem nezabil, tak je Papyrus, že jsem mu stále zdrhal, lebo to jsem fakt nevěděl, jak ho zabít. To je jediný, koho jsem nezabil, keď jsem s ním měl fight. Jo, jediný, jinak si každého ve hře zabil. A potom ta pacifist, a ještě tuším třetí, ale nevím. Ale ty ostatné jsou také, že nebudeš nikoho zabíjat, s každým si pokecáš. A potom dáš spare a prostě zmizne a nezabiješ ho. Chápeš, a to je ta lepší část. Tady by ta Undina spadla, udusila se. A tady by si zebral vodu. It's a water color. Ty cup of water? Yes. Zebral bys to. Máš to v ruce. Kámo, to je první item, který týpek nedrží na hlavě, ale v ruce, wow. A tady by ležela, a tady když dáš enter, tak ji můžeš ochladit, polejet ju vodu prostě, ale není tady, aby se mu zabil. Co je tady? The water evaporated from the heat. Jo, ta... Ok, ta ona water se vysušila z toho. Ajajaj, tady to ona. To znamená, nečítám nikdy. Safe. Pro boha ježka, jak je, to nesím, tak se to zabijem, tylo. Možná bych se to dokázal, jakože už zabít znova, ale nevím. Životky, super, super rozhovor, děkuju za rozhovor vám. No nic, dobré, mírme, ale pro ně hra. Co to je, kámo? Kam jste se to právě dostali? Já jsem dlouho už netočil ten Undertale. Já vždycky, když jsem viděl, když jsem si vzpomněl na Undertale, tak jsem byl smutný z toho, že já tam mám vlastně ten fight s Undinou a nemůžu to pořádně zahrát. Ale v čím už konečně můžeme dále pokračovat v příběhu. Co je toto? Ukaž. Tralala, I am the river man, no ukáž, hnusí vypadážle. River woman, I love to ride on my boat, would you create to join me? Čo ne, 10% on time. It doesn't really matter. OK, půjdeme potom. Ty to nám, OK, dobra, sem asi nemůžeme jít toho, ty to nám toho teda moc neneknu. So like is real carousel blocking of the elevator, so now. So, tam jsou výtahy? Já to budu stále. Just kidding, I don't care like lottery, then my...
Hey, no lottering, like just kidding, I don't care. Like lottering you heard of. Co keby půjdu k tomuto? Tak to je na té, to je nic moc nepoví. Jdu dále, potom asi bude jediná cesta se prostě zvést. O, už mi Krista se posrala. Uj, to je hnus. Co to je hen, to je výtah? Uj. On mě to tam kameruje. Tady. Vidíš? No to je kamera, to co je okolo nás. Z toho nevím, co je. Ne, to bude nějaký fajn. Čak to je Ralsei, či ne Ralsei? Je to Ralsei? Je to Ralsei! Či jak se volá? My god, nečekal jsem tě. Tady se ty s Almesi and co? Alfie, jo to je ten Alfis. One of the bad guys, actually, since you step up. To je dokona. Wow, ty jsi prostě vyprávět. To mi právě zamazilo. Dobré, Asgore. Dobré, Asgore, dobré, Asgore. Paka. Asgore, Asgore. Další fight. Další fight. Asgore doj... Všu bude za mnou. Všu se tu prevrátí a tam bude Asgore. On už ho vidí. A bude mě chce zabít též, lebo jsem zabil Undyňu. To bude jasné. Co? O, oh, to! Kam je to, toto vince? To je ta kalkulačka, si co to je. Quiz shower? Konečně slow time, kámo, hudba, na kterou jsem dlouho čekal. Nice. Nice. Hudička, kterou používám, když něco jím. Dobré. Oh boy, I can add that this is gonna be a great show. Game show? No co to je, ukaž. Vrám kýpka Big Time of the Waterfall Contest 10. Georgius, co? No problém, je to ľahké, je tady iba jedno pravidlo. Asre. Jo, dobré. Prostě... To už také pozitivné není. Dopr. Pere, pe, pere, pe, pe. Pere, pe, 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 pe. Co? Right off. Co? Co to je za sračku? Dobrý Viktory. Tak to už je úplná ovanina. Frog it! Co? Iba měl tričko Frogita. Ne,
Oso červená, týpek. Jak si. Hej. Konečne, super. I pani Doriti. Ešte sa lekel, dobre, dobre. Tam. Drž hubu. Give you my... Maybe if you need help, I called. Have texting. Ten mobil nemá ani proste oné správy. On mi dá nový alebo niečo. Práve vtvoril nový mobil, že? Vtvoril. Víte. No super. Ehehe. Aha. Ok. Co ne, ja o tato ešte nejdu preč. Jo, vlastne ja môžem ísť sem hore. Co to je, kámo? The fuck. To je kostka ledu. A tady sa vráti zpátky sem. A uvieš, co je toto? Is a video fit on your location? Jo. Super hudbička tu je, ale... To si zase ide šukuchnúť. The space behind the wall is only a few feet. Light, ok. A vede sa tam veľmi perfektne. Už tam není, alebo co? Dobre, ideme zpátky sem. Pěkná hudbička končí. Upgraded status, co? Ježiši Kriste! Ale je to dobré, už mi prosím ťa neupgradu, už ani status, ja chcem hrát. To je úplný. Ešte mi tady ešte celú hru pípkaj. Jo, to bude super nápad. Okej, okay. Tam to bude hore. Ne. Ja tu ale zemrem. Oh yes, ideme. Dori ti počkaj, ale ja sa nechcem vrátiť. To mi to vybere. To ten pál. Ja sa bojím. Dúfam, že mi to nedá naspátek. Ja fakt dúfam, že mi to nevrátí úplne spátky. Tralala, if it's over cold, you cannot... Yes. Hotland. Takže mi môže prežiť metra. Nerauro za tu. Aha, točili sa vlastne tak, že pomocí toho dodatka sa môžeme vlastne toto prevážať, keď chceme. Druhý krok to tady vlastne už nebude, ne? Co? Proč to tu je? Nezabit. Ja, on bol tak slabý, aha. Bum, ideme. Ja potrebujem sa dohýlovať, kámo. To je špatné. To je moc špatné. Safe, kámo, safe potrebujem. Na zavolání. Normálne na zavolání, kámo. Sa mi tady tento safe vyskytal. Tak by som ho mohol rovno ukončiť. Krásne. Takže okej, okay, a to už je, pokud sa mi dovolíte, že dáte like, odber, budu vecať, uvidíme sa, že to sa kýčus.